blues. Ahoy, boss. Jak se máš? Ale jo, celkem to ujde. To je dobře. A kde máš buráka? To vůbec netuším. Doufám, že zase na mě nikde od někad nevybafne. Co tu děláš, buráku? Zase si mě vybafl. Na chod na hranolky. Na hranolky? Kde to se mnou na hranolky? No, já už jsem snídala. A já bych si určitě dal. Tak já taky. Tak jo, tak jo. Tak jedem.